a nyní se posouváme k programovacím jazykům. Následující řečník je člověk, který pracuje v instalátoru operačních systémů Anaconda. A jelikož je to téma, které je hodně blízké Pythonu, tak nám teď o něm něco poví. Dámy a pánové, Jiří Valeční. Tak, vítejte na mé prezentaci. A ohledně Pythonu a z historie a současnosti, kdybyste potom měli nějaké otázky, nechtěli byste se zeptat nebo cokoliv, tak já jsem ten člověk, co tady chodí s červeným kloboukem. Takže mě podle toho poznáte. A, takže něco málo o mě, už jsem tady byl představený, ale pracuju v Red Hatu, mám tam teda i IBM logo, protože jsme součástí IBM, ale zeptejte se prakticky libovolného Red Hatu a řekne vám, že pracuje v Red Hatu, neřekne vám, že pracuje v IBM. A my to tak nevnímáme, to je spíš pro nás taková zvláštita teďka. A pracuji jako Anaconda developer. A Anaconda je, jak bylo zmíněný, instalátor operačních systémů, přesně Fedory, CentOSu, RHELu, a Scientific Linux a nejspíš i další. Rozkaz. Pracuju v Anacondě už, já nevím, bude to brzo. Pardon za to, ale ne. Je to potřeba zapnout. Já to tam musím připnout na pát. A, už se pohledu. Dobře, takže. Jak jsem zmiňoval, pracuji jako Anaconda vývojář a pracuji už nějakým, to bude v dohledné době pátým rokem. A Anaconda je 99% napsaná v Pythonu, takže v Pythonu dělám prakticky denně a vesměs většina ještě přidružených projektů k Anacondě, kterých vznikly z Anacondy a tak dále. Měl jsem tady mimochodem o tom prezentaci ráno. A kdyby vás to zajímalo, bude to v záznamech. Když jsem dělal propagaci našich podprojektů, které si myslím, že jsou zajímavé pro obecně jakýkoliv projekt, který teďka začíná, nebo který začíná, nebo který už má něco. No, prostě když tak se podívejte. A ty jsou taky většinou napsané v Pythonu, některé jsou teď, ale většina je Python. Takže s Pythonem pracuju hodně, a mám si nějaké zkušenosti a proto jsem si řekl, že udělám prezentaci na tohleto téma. Je to vlastně ta prezentace bude na dvě části. Jedna bude o historii Pythonu a druhá bude o novinkách, které v Pythonu jsou. Takže, teďka bude ta první část, historie. Tak, jelikož jste přišli na přednášku z historie, tak si vytáhněte trošku papír a začneme si psát. Takže, počátek jazyka 1989, mimochodem jsem se zase narodil. První release 1991 a Python 2000, Python 3.0 a 2008. To někdo si napíše? Bude testí? Šup? Já se píšu. No, aspoň jeden. Dělám se srandu zajisté. Takhle, to je špatný způsob, jak to prezentovat. Já bych naopak se chtěl zaměřit na věci, které nejsou takhle, jsou dohledatelné zajisté, ale nejsou to, jako, které si každý najde a nikoho to nezajímá. Že? To zajímá, kdy vyšel první release Python. To není to ani nikde úplně jinde. Takže, začneme jinak. Kdo poznává tohohle člověka? Aspoň pár. Je to Saddam Hussein, kdybyste to nevěděli. A schválně, kdo poznává tohohle člověka? Taky pár překvapivě. Dobrý. Takže tenhle ten člověk je pro nás zajímavější, musím říct teda hlavně. Je to Guido van Rossum, doufám, že to říkám správně, to výslovnost. A správně, víte, co mají tyhle dva společného? Právně, ano. Oba dva jsou diktátoři. Ano, budu zmiňovat.
Tak, tohle je prosím zakladatel... Pardon? No, kdo ví, jako paťno se dělá kde co, tak já bych se nedivil. I ty zbraně hromadného ničení, to můžu být. A Python, tohle je zakladatel Pythonu, jde vám prosím. A je to člověk, který vlastně na začátku dělal v programovacím jazyku, nebo pracoval v programovacím jazyku, vytvářel ho programovací jazyk ABC a jednou chvíli si řekl, to by bylo zajímavé vzít nějaké featurey z tohoto programovacího jazyka a udělat z toho nový programovací jazyk, který by mě umožnil udělat program za, nevím, za den pro nějaké webovky nebo nahradit bashové skripty a tak dále, a byl by přitom jako takovej, vlastně měl by garbage collector a podobné věci a byl by hlavně strukturovanější než které byl by takový pohodlnější na používání. Tenhle člověk a založil Python, vytvořil to něho komunitu a komunita ho začala přezdívat jako Python's Benevolent Dictator for Life. Přeloženo Pythonu jazyka benevolentní diktátor na celý život. A on se tak vesměs, on se tomu nebránil, propagoval to taky tak, že je to tak den. No. Nejenže, úplně na celý život to nebylo. A tenhle ten dotyčný v červenci 2018, minulého roku jinak řečeno, poslal mail několika lidem, kteří byli aktivní v komunitě, a ten mail byl něco takový, hodně co ve stylu beru si trvalou dovolenou z toho, abych byl diktátor Pythonu, a co s tím budete jako dělat. A tímhle to prostě vzrušil a přestal to dělat. Vesměs, co se stalo, nechal na Pythonní komunitě lomeno lidi, kteří tam byli nejvíc aktivní, kteří to dál vlastně začali řešit s tou komunitou, tak nechal na nich, ať se rozhodnou, jak dál chcou vést Pythonu programovací jazyk. Vůbec už do toho nechtěl zasahovat, bylo mu to, jednou už toho měl dost, asi nevím. Řekl si, že už mu to stačí. Co se stalo potom, bylo, že komunita se z tohohle potřebovala zpamatovat a na chvíli víceméně se dostala do takového stavu hibernace, kdy nevěděli, prostě narazem zmizeli jejich vůdce a ježiš, co budeme dělat, teďka musíme vymyslet, jakým způsobem budeme schvalovat rozšíření jazyka a jakým způsobem budeme vůbec řešit metrivalský proces, kdy tam není ten rozhodovací člověk. Jo, a teďka se dostali do takového stavu, že museli všechno znovu vytvořit. Nikdo to nečekal, což bylo takový nevím, asi úplně dobrý rozhodnutí od něho. Možná si říkal, že to bude sranda, kdo ví. No, komunita se s tím teda vypořádala tak, že vznikl Steering Council a Guido byl součástí toho Steering Council nakonec. Nevím, jestli ho ukecali, nebo jestli tam chtěl být, ale zůstal v té rozhodovací komunitě. A nevím, jak moc efektivně to fungovalo, přece jenom když tam je ten diktátor, který to celou dobu ovládal, který ten jazyk založil a tak dále, a teďka vznikne nějaká komise a součástí té komise je ten daný člověk, tak je to takový, že si nejsem úplně jistý, vlastně jako to nevypadalo ve stylu, takže my musíme něco rozhodnout a všichni se na něho podívají a co si tak myslí, co by tak chtěl? Takže je to takový trošku problematický v tomhle. Nevím, jak ten Steering Council fungoval moc, ale zase tam mohly být silné osobnosti. Kdo ví. A co je žhavá novinka, tak Guido nějak pár dní zpátky odešel i ze Steering Council a vzal si prostě na trvalo důchod. Odešel do důchodu. Takže už ani v Steering Council teďka nejde. Je to, nevím, slyšel jsem to náhodou včera od lidí, kteří dělají na Pythonu a říkali mi snad, že to bylo předevčírem, kdy to oficiálně jako vzniklo, nebo oficiálně bylo oznámeno, že on přišel do důchodu. A ještě to bylo prý nějak snad posunutý, kvůli tomu, že on řekl, že chce odejít a Python, nebo vlastně jak kdyby jeho zaměstnavatel řekl, no jo, ale my máme nějakou akci a my ti nemůžeme udělat rozlučku. Mohl bys toho měsíc posunout.
Takže se ještě jako to spozdilo, ale už to bylo předtím v nějaké fázi, že chtělo odejít v nějakou dobu. Takže už není vůbec součást Pythonu tenhle ten člověk, ale pořád je to člověk, který založil Python a dostal ho do fáze, které teďka je. Co se týče komunity, co se týče programovacího jazyka. Důležitý je, že on a je člověk, který vážně vytvořil tu komunitu a velice se snažil propagovat tu komunitu a vlastně kolem sebe se skupili lidi, kteří se věnují té propagaci toho jazyka, propagaci toho té diverzity a toho řešení a tak dále. A vlastně díky mu vděčíme za to, jak jde Python je a jak vlastně v jaké fázi. No a jak vidí, co jsem vybral body, které mě přišly zajímavé z důvodu, proč se vlastně jakoby ten Python uchytil, nebo proč je teďka jeden z nejrozšířenějších. Mimochodem, minulý rok byl na Stack Overflow, vlastně se nepletu, daný jako nejpopulárnější jazyk, dokonce se dostal. A strašně raketově vystřelil v roce 2012. Kdy ho začali používat pro vlastně vědci, pro jednoduché projekty, pro datové zpracování a tak dále. To je právě velká výhoda Pythonu a proto vlastně Python vznikl, že C-čko je, v době, kdy vznikl, tak C-čko a Bash byly takový dva hlavní, jako který byly používaný, řekněme. A C-čko je takový hodně neobratný, vzniká v něm hodně chyb a tak dále. Obecně dneska se od něho docela dost upouští, bych řekl, ale pořád se používá pro core projekty. A oproti tomu Bash je zase takový, že má 20 způsobů, jak udělat jednu věc, čili pro lidi, kteří si ho chcou náhodou, když jsem tam přečíst, tak je naprosto nečitelná záležitost. A co se týče googlení součást nějakých podčástí Bashe, to je peklo prostě. Jako najít, co dělá složená závorka, proměna sharp, proměna, složená závorka, to nejde vygooglit, to fakt nejde. Kdybyste to náhodou potřebovali, tak mám Bash je nejlepší místo, kde tyhle věci můžete najít. Ale osobně já radši fakt napíšu cokoliv. Co? A to je taky nic moc, ano, správně. A já osobně radši, jako když vidím program, který má víc jak 3 řádky, tak automaticky přepírám Python, protože prostě ten je čitelný, udržovatelný oproti tomu Bash, to je zlo. A už jsem několik aplikací z Bashe přepisoval do Pythonu, ani to úplně nevím. No, jeden cíl, co měl vlastně Python hnedka od začátku, bylo, že byl založený tak, aby byl použitelný pro jak malé, tak velké projekty. Že C-čko třeba pro malý projekt většinou neveme to, veme to Bash, nějaký skriptovací jazyk, nějak třeba Bash, protože prostě udělat jenom unit testy a obecní věci, nebo jako vůbec vytvořit ten základní program v tom C-čku přes ten kompilátor, hromada nastavení prostředí a tak dále, není to úplně hezký. V Pythonu napíšete main, dev, /, main, /, a to vám to je vlastně ten. Ani to psát nemusíte, vlastně můžete začít psát to rovno, ale vůbec jako je to jedno. Chová se to jako nechtomba. I když je to správně to psát, jo, nechci propagovat, že to dělat nemáte. Lepší je samo ten main psát. A zároveň je to i pro velké projekty, čili já jsem svědkem, protože Anaconda jako není zrovna malý projekt, Anaconda je to od roku 1999 a už jako většinu času z toho bych řekl, že je Python. Přesně Anaconda je starší než 1999, ale nikdo neví, jak je stará, jenom tohle je první commit, který máme. A je to poměrně dost velký. Zároveň s tím máme i storage knihovny, které jsou celý na plánování storage a tak dále. Tak je to celý v Pythonu. Nemáme vlastně důvod nějak moc přecházet mimo Pythonu obecně, protože ten Python nám dodává veškeré věci. Beru, že proti Pythonu svědčí to, že může mít problémy s performance, pokud potřebujete fakt něco dobrýho, ale spíš než a vzít těžkopádný jazyk a napsat jim celou aplikaci, tak bych viděl, že tu část, která vám záleží na rychlosti, je lepší optimalizovat, napsat v jazyce, který je na to fakt rychle, fakt dobře dělaný a použít zbytek jako UI, aplikace, frontend a tak dále a napsat v něčem, čem se dobře píše. Obecně si myslím, že tohle je lepší způsob, než psát jako všechno v nějakém těžkopádném jazyce, který je sice super, super rychlej, ale zase jakýkoliv změny v UI znamená 1000 řádků změna. Takže. No, jinak řečeno je super na začít malý projekt, skonvergovat do velkého projektu. Můžete pořád držet Python.
A další poslední bod, který tady mám, je rozšířitelnost jazyka. A rozšířitelnost jazyka asi myslím, že nebo byla navržena už od počátku. Python byl hodně výjimečný v tom, když vznikl, že už od začátku byl navržený tak, že i základní core funkcionalita toho jazyka se dala rozšířit, dala se změnit. I ty C-čkový věci, C-čko napsaný zdrojáky a tak dále, byly napsané tak, aby se dali snadno změnit. Snadno dát další plugin pro to, aby vám to, já nevím, preprocesor dělal něco jiného. Což bylo jako na tu dobu obecně nevědomosti, dnešní jazyky si myslím, že to popravdě pořád moc nedělají. Myslím, že Rust má docela pěkný rozšiřování, ale na milosti Go má nebo nemá, to bych kecal. Ale myslím si, že i dneska v tom věci si celkem pokulhávají. Jako co se Python týče, ten fakt se dá rozšiřit úplně od základu, cokoliv vás napadne. Páně, víte, proč se jmenuje Python? Kdo to ví? Od Monty Pythonu BBC seriálu, komediálního, který má speciální humor, který ne každý úplně chápe. Budu tam na něho mít pár narážek. Já opravdu jsem jeden z těch lidí, který ho úplně nechápou občas, ale některé hlášky jsou dobré. To nesmí. Takže Python vznikl podle Monty Python cíletající cirkus. Kdyby vás to zajímalo, podívejte se. Jo, tady jsem ještě vypíchl další věc, kterou si myslím, že Python celkem vyzdvihává a z historického hlediska. Tady musím vysvětlit ještě jednu věc, než začnu. Nahoře mám napsaný PEP 20. PEP je Python Enhancement Proposals a je to způsob, jak se rozšiřuje Python. Vzniklo to, myslím, bych typoval někde v začátku jazyka, ale nechci kecat, nejsem si úplně jistý. PEP 1 je mimochodem o specifikaci PEPu, co znamená PEP, což je takový, kdybyste to hledali, tak PEP 1 je PEP, co znamená PEP. A je to vlastně dokument, který je podle mě velice dobře čitelný, kde odkazují právě changelogy a podobné věci z Pythonu, který popisuje funkcionalitu, kterou chce dotyčně přidat, abstract, proč to přidává a tak dále a tak dále a tak dále. Jakákoliv feature, co tady kdy popíšu v Pythonu, tak budu odkazovat na tohle a podle těch PEPů najdete cokoliv, co potřebujete vlastně vědět o té feature. Většinou tam popisu i důvody nebo problémy toho té feature, co byste případně dali, jak řešit do budoucna a tak dále. No a PEP 20 vznikl jako Python Zen. Mám tady vlevo, mám a originál vpravo takový můj překlad, co jsem se snažil, doufám, že je aspoň trochu přesnej. A já ho skvěle přečtu, protože mně přijde, že to je docela důležitý, jako kolem Pythonu, ten Python Zen, že to docela pěkně vysvětluje, vystihuje ten přístup toho Pythonu jako takového. A je to teda krásné lepší než ošklivé, explicitně lepší než implicitní, jednoduché je lepší než složité. Složité je lepší než komplikované a čitelnost se počítá. A podle mě to krásně vystihuje, protože je fakt pravda, že kód v Pythonu, pokud to nepíše vysloveně někdo, že to tak chce napsat, tak se většinou dá bez problémů přečíst a bez problémů se dá rozšířit a tak dále. Většinou zároveň k tomu ještě Python má, a to nevím vlastně v nějakém PEPu, ale má to napsané na stránkách, že to je kdyby gro, a to je there should be one only, preferably only one obvious way to do it. Jinak řečeno, pouze jedna věc, ideálně jenom jedna věc, jak tu danou věc chcete, jak dané věci docílit. Jediný způsob, pardon. Jeden způsob, jak tu dané věci docílit. A to krásně sedí i k tomu Zenu, protože podle mě největší, osobně si myslím, že největší problém veše je ten, že máte 20 způsobů, jak udělat jednu věc. A jelikož to píše víc lidí, ten bashový skript občas, tak se ty působy v jednom zdrojáku tak nějak promývají a potom, potom není schopný ten jeden člověk pochopit, co ten druhý člověk tím myslel a musí dohledávat manu, co to sakra je. A ten první člověk naopak, a to je prostě špatný. Jako já, když to pochopil, já to špatně mám rád. A Python právě jede tímhletým způsobem. Tak, to jsem tak jako plus minus zhrnul si myslím ty hlavní body a hlavní body té historie.
to si myslím, že jsou důležité. A najdete tam rozhodně víc věcí, ale myslím si, že tohle popisuje ten jazyk a popisuje jako ty věci. A budu tam někdo občas BMS v rámci Monty Python, kdo zná Monty Python, tak to pochopí, kdo nezná, tak máte smůlu. A teďka teda přejdeme na něco jiného, a to je ta druhá část prezentace, a to je novinka v Pythonu. A víceméně tady popisuju featurey přidané v posledních Python 3.6 plus, poslední, co vyšel, je Python 3.8, ten vyšel poměrně nedávno, kecal bych kdy přesně, ale je to myslím poslední týden nebo něco takového, kdy vyšel z bety. Nebo kdy vyšel jako RCčko, jako že finální verze, tak nevím, finální verze. Tak, co bych si tady chtěl říct, tak domů právo svoje možné právo. A to, že programátor má pravdu. Budu diskutovat se o featurech, bude to trošku možná subjektivní. A pokud se mnou nesouhlasíte, můžete se souhlasit, můžeme se dohádat, mě to jedno. Je to... Není tady jednoduchý říct, že to je správně nebo ne, ale podle mého přesvědčení a řeknu i svoje důvody, a některé věci jsou správné, některé věci nejsou správné. Vezměte si to, nebo podle sebe se rozhodněte, jak si myslíte, že to je. Zajisté nezřeknu všechny featurey, které přibyly o 3.6, jo, a jenom upozorňuju, je tam jenom vypichnutých pár, který si myslím, že stojí za to prodiskutovat, a jiný si myslím, že třeba naopak jsou strašně jako, že to každý zná, nebo něco takového. Takže, první věc, Python 2 je mrtvý. Nepište kód v Python 2. Nikdo, prosím. Toho kódu toho je bylo docela dost, už se u toho opouští, na Fedoře už skoro žádný balíčky nejsou a mám dojem, že dokonce na 31 že nebýt nemůžou. Nejsem si jistý, vlastně na 31 už zrušili Python 2, ale vím, že s tím byli jako by default už není minimálně instalovaná. Python 2 umře. Máj smůlu. Tak teď jak těm featurem? Tohle jsou featurey, která si myslím, že celkem stojí za prodiskutování a která mě osobně se celkem líbí. Vznikla v Python 3.7, bohužel jsem ještě na to neměl úplně use case, abych ho použil, takže možná spíš teoretické roviny. Ale myslím si, že pro hlavně třeba databázové využití, práci s databází, práci obecně posílání datových, jako datových blogů, nebo jak to říct, a přes nějaký interface, tak jsou tato třída, nebo tato feature je neocenitelná. A jsou to data class, mají vlastní dekorátor, jak vidíte, zavináč data class. A pokud byste nevěděli, co je to dekorátor, tak dekorátor se dá nad třídu, metodu a tak dále, napíšete to nad to a víceméně je to kód, který se spustí při vytváření té třídy a může ji ovlivnit určitým způsobem. A je to celý něco tam hodně využívané, ano? Žít to nebo bez? Bez, máš pravdu. Bez. Tak pardon, to jsem si nevšiml. Mám tam chybu, je to data class dohromady, protože ten obecně ty ukázky kódu, co tady mám, tak jsou z PEPu vysloveně, takže ty budou určitě správné. Tam bych se dělal, kdyby měl chybu. A co je velká výhoda toho data class, mimo jiné, že se to dá definovat právě tímhletím způsobem, že tam dáte nejen dvojtečka, blablabla, prostě proměna na proměny jako i typ, tak je výhoda, že za vás tohleto řešení vygeneruje automaticky všechny potřebné metody. Například print, repr, aby se to hezky vyobrazilo, když to dáváte do printu, to se tam dá včetně všech těch hodnot vevnitř. A porovnávací metody jste schopni jenom tím, že tam dáte ten dekorátor a použijete základní datové typy, tak jste schopni automaticky udělat porovnání těch dvou tříd a bez problémů by vám to mělo fungovat. A potom jsou tam různý další nastavení, které tady úplně rozebírat nechci, za prvý jsem je nepoužil, jak jsem říkal zatím ještě, a za druhý a si myslím, že to se může každý podívat do toho prepu, pokud ho to zajímá. Je tam prostě, když vytváříte tu třídu, nebo když případně myslím, že dokonce do toho dekorátoru to jde dát, teď nejsou 100% jisté, tak můžete říct, že chcete, aby vám ty třídy měly automaticky definovanou tuhle vlastnost, automaticky definovanou tuhle vlastnost a tak dále. Zajisté je možné to rozšířit jako u enumu, stejným způsobem je možné to rozšířit i přímo, že dáte implementaci do té metody, do té třídy.
a bude vám to fungovat, není tam žádný omezení z tohohle hlediska. Je to vážně jenom, že je to třída, která je specifická pro držení nějakých dat. Další, co tady chci vypíchnout, je hodně nová feature, je to 3.8 Python, takzvaný mroží operátor. Nevím proč, nebo vím proč se to tak jmenuje, nevím. Porák je originál úplně 100%, jak jsem jmenoval, a myslím assignment operátor, vlastně si dobře pamatuju, to je v originále. Český se strašně vyžívají v tom, že je to mroží operátor, protože to vypadá jako mrož s těma zubama, dvojtečkou, nevím. No, cíl tohohle rozšíření, a myslím si, že to celkem dokáže ušetřit, i když je to takový trošku sporný, jak je to čip, jak to může to nabourat čitelnost. Tady si nejsou úplně jako jisté vlastně, to je až tak dobrá věc podle použití. A dokážete vlastně v rámci výrazu rovnou přiřadit proměnu a použít ji. To znamená, že to, co předtím musel člověk dělat, když ve Vailu dělal nějakou měnil proměnu nebo dělal nějaký proces nebo procesing nějaké proměny, tak vlastně musel před Vailem tu proměnu přiřadit a ve Vailu potom ověřit, vlastně tam je ta proměna a potom vlastně ve Vailu dál, aby ten Vail dokázal fungovat. Nebo jiným způsobem to nějak přiřazovat bokem toho Vailu. Je to takový, že to přidává zbytečně boilerplate. Tohle si myslím, že dokáže zjednodušit to. Zároveň, ale upozorňuji, když dáte víc těchto možných operátorů do sebe, tak se tomu člověk dokáže velice rychle ztratit. Protože vlastně, když nemáte přiřazení té proměny na samostatný řádku, ale máte to v nějakým výrazu, který může být případně velký, tak už je docela složitý zjistit, kde ta proměna vznikla. A už to na první pohled nemusí být úplně ono. Takže tohle se dá použít pěkně podle situace. Kdo ví? Pokud chcete 3.8 Python, nejnovější Python, na Fedoře už teďka je. A na 31 se ještě není. Nebo myslím, že na 31 se ještě není. Na 31 se není, protože on vycházel zároveň s 31 vycházel toho v Rohaju. Na Rohaju ho máte. Pokud používáte Fedoru. Tak, a teď, stejně jako nikdo nečeká španělskou inkvizici, tak já budu zároveň pomlouvat jazyk, který používám a který se mi obecně líbí. Od teďka to bude trošičku pohodlný. Pokud se mnou nesouhlasíte, klidně řekněte svůj názor. Budu rád, když tady bude víc názorů sdělen. Feature, který si myslím, že se úplně nepohodne. První věc, F-string. Beru. F-string je zajímavá funkcionalita, nebo může být vám zajímavá funkcionalita. První teda vysvětlím. F-string, stejně jako R-string, který už existuje nějakou dobu v Pythonu, umožňuje ovlivnit při definici stringu, při definici vlastně textu, dokážete udělat změnu toho textu přes to, že dáte přes to písmeno F, jak vidíte. Ty f-string fungují tak, že vlastně nahrazují určitým způsobem formát, tečka formát, který už existuje v Pythonu nějakou dobu a umožňují v rámci přímo toho řetězce udělat výraz, který se to vyhodnotí a dá do toho řetězce danou věc. To znamená, že v tomto případě je to v pohodě. Máte proměnou value, tak a v době, kdy se přečte vlastně, když se dostane runtime na to vyhodnocování, tak to dosadí tu hodnotu toho value dovnitř. To je úplně super, mimochodem v 3.8 se tohle rozšířili, ty f-string, a dali tam ještě rovná se operátor, který se v tom dá použít a potom se vám vytiskne value rovná se. Výborná věc pro debugování. Musím říct to kolobrou. Co je trošku háček? Je to třetí způsob, jak změnit stringy nebo jak upravovat stringy v Pythonu. Naprosto to odporuje definici, co jsem tam předtím říkal, kterou Python splňuje, jinak na většině místech. A je to, když tam píšete větší věci, jakože nějaký expression, které, já nevím, chcete proiterovat všechny klasy a přečíst si s ní hodnoty a udělat z toho pole, který se vám hezky jako zobrazí, tak je to super, jde to, akorát to budete ladit jako blázni xkrát, protože prostě to nemá podporu žádný mídečku, nic, protože je to prostě string, že jo, není to, jako nikdo to, Pylons to nečekuje, myslím si, že Plaflake taky ne, protože je to prostě pro ně jako řetězec a nezájem. A možná do budoucna se to rozšíří, nevím, ale i kdyby to procházeli, tak pokud máte větší codebase, tak to pořád znamená, že to musíte jako spustit, vyhodnotit, vlastně to prošlo nebo ne. Z
Za další věc, co je trošku problém, je, tohle, je že tenhle způsob formátování řetězce se vyhodnotí na místě, kde ho deklarujete. Což znamená, že nemůžete daný f-string uložit do proměnné a použít ho někde dál. Protože ho už uložíte do proměnné, tak už bude dosazený. Nemůžete ho nedosazený uložit. S tím, že ho potom někde dosadíte, upravíte a tak dále. Výsledek toho je, že je to naprosto nepoužitelný pro překlady. Pokud máte gettext a podobný knihovny, tak to nepoužijete, jelikož se vám to dosadí předtím, než ten gettext jako to zpracuje. Je to podle mě dost špatný nápad tohle. Podle mého názoru je to celkem použitelný pro vývoj, ale myslím si, že byl dost špatný nápad tohleto dávat do jazyka, protože tím komplikujou vlastně obecně komplikujou ten jazyk, komplikujou, že může být další řešení, zase to bude složitější, lidi najdou na nový zdroj a podívají se, tady sakra to F-ko dělá. Nehledně na to, že to je celkem přehlídnuté. Myslím, osobně s tímhle nesouhlasím, myslím si, že to tam být nemělo. Já mimochodem přemýšlel jsem vlastně tyhle ty věci, které jako přidali v poslední době a popravdě předtím si myslím, že tak často nebyly, to spíš poslední, jako tohle je 3.6 teda a ten druhá a ty další věci byly spíš později, které se mně nelíbí. A přemýšlel jsem vlastně tak kvůli tomu, že video přestal dělat diktátora, ale potom jsem zjistil, že pod některýma těma propouzlama minimálně jedním z těch dvou nebo jedním je podepsaný. Takže to asi úplně tím nebude. Další funkcionalita, co si myslím, že se nepovedla, feature, tak je poziční argumenty, pouze poziční argumenty. A trocha historie, Python v základu neuměl keyword argumenty, což jsou argumenty u funkcí, které zavoláte s názvem proměnné. Takže dáte, když máte proměnu, máte funkci, která bere klíč jako parametr, tak můžete zavolat tu funkci klíč rovná se hodnota. Například. A Python původně tohle neuměl a původně to fungovalo tak, že všechny argumenty byly poziční. To znamená, dali jste tam hodnotu, nemohli jste říct, jak se jmenuje ten atribut. Už je to celkem dost stará historie, tohle, co vám povídám. Jako další dobu už podporuje, myslím si, že Python 2 snad od začátku podporoval poziční a keyword argumenty, že tohle byla fakt jako Python úplně ten původní, co s tím měl problém. A no, řekněme, že autoři si řekli Python, že se jim tohle asi celkem líbilo a že by bylo dobré tohle občas vynucovat. Takže existuje pouze poziční parametry jako p. A rozšíření, které bylo implementováno teda v 3.8. A způsobí to, že vám zakáže a vyhodí chybu runtime z listy, no, kompilátor nemáme, takže jak příběhu aplikace, tak vám to řekne. A tak vám vyhodí chybu s tím, že jako ne, a beru jenom pozičně, máš smůlu. A za první si myslím, že to odporuje Python Zenu. Hlavně co se týče čitelnosti, ale to ještě ukážu. A za druhý si myslím opravdu, že to ani nesedí do toho jazyka smyslem, protože Python je hodně navržený na styl a nehrajeme si, nebo ono je to dokonce někde snad definovaný i napsaným tímhle stylem. Všichni jsme přece dospělí, tak proč bychom někomu bránili něco udělat. Takže tímhle stylem je Python nadefinovaný. Protected proměny, které byste měli třeba v Javě, že k tomu může přistoupit jenom klasa, se prostě jmenují podtržítko a každý ví, že podtržítkovou metodu nezavoláš. Aspoň bys neměl. Ale můžeš. Při nějakém ladění se to hodí. To zase musím uznat. A zároveň s tímhle existuje ještě private, které jsou dvě podtržítka, pardon za off-topic trošku, ale můžu to rozšířit. Nebo jako ukázat, na čem si myslím, že to je špatně. Tak je, začíná být podtržítka, tak tam už je to trošku složitější, tam už to mimo třídu, pokud nejste úplně, že se fakt snažíte to nabourat, což teda tak jde, tak to nezavoláte, hlavně kvůli tomu, že on tam vygeneruje název třídy do té metody při tom spuštění, právě kvůli tomu, aby to nebylo jednoduše volatelné. Jde to, nedělejte to. Ale kdybyste fakt jako nutně potřebovali kvůli debugování, proboha ne pro vnitřním kódu, kvůli debugování, tak klidně můžete. Proto se všechny ty proměnné na přetížení, jak se zobrazuje proměna a jak se zobrazuje třída a tak dále, se jmenují začínají dvěma podtržítkami.
protože právě tímhle způsobem zabránili, aby se to přepisovalo vlastně mezi sebou, aby s nimi měli kolize. No, a v tom případě právě nechápu moc proč poziční argumenty pouze, protože přístup Pythonu, jak říkám, je ten, že když to chceš udělat a jsi s tím věnem těch rizik, udělej to. Je to tvoje volba. Ty si rozbiješ svůj kód, ty máš smůlu. A tohle úplně není ono, tady je to vynucený. Prostě musím dát poziční argumenty a mám smůlu. A no, řekněme, nesouhlasím s tím. Čitelnost za chvilku ještě ukážu na příkladu. A co je vtipný, tak tady z 3.7 na 3.8 rozbili nám, tam na kondě, a ještě kamarádům, ještě kolegům kamarádům ze storage. A rozbili programy, protože zničili zpětnou kompatibilitu minor verze. Není to poprvé za poslední dobu, co to udělali, občas jim to stává. Není to většinou problém fixnout, ale teďka aktuálně udělali vlastně to, že použili ty pouze poziční argumenty v API. Tím pádem za první rozbili pylint, protože ten s tím nepočítal, a za druhý některé volání, které jsme měli, se museli vytvářet trochu jiným způsobem. A nemělo by se to dít. Neměl by minor verzi, no, upgrade na nové minor verzi by neměl rozhodně vzniknout pro volání v kompatibility programu. Moc se to neděje naštěstí, ale my jsme docela velký projekty, takže děláme tam občas zajímavé věci, používáme hodně věcí. Tak, já vysvětlím, proč se mě tohle nevidí. Tohle je asi nejhorší čura, kterou si myslím, že Python kdy implementoval. Jak vám to přijde, to lomítko, pochopili byste, co to lomítko jako co to tam dělá? Smiley. Jako smiley, to by taky šlo, ale takový a tohle je podle mě bešismus. Tohle je ukázkový bešismus, podle mého názoru, jo? Že lomítko tam dáte do parametrů a tím pádem všechno, co je předtím, tak je poziční. Když to lomítko dáte před to Z, tak to pojede. Protože Z už nebude poziční, bude možnost být jako poziční, jaký bude. To je krásný, no. Já nevím, kdo tohle kdo vymyslel tomu. Měl bych mu poslat mi, a děkuji mi. No, aby to nebylo tak jednoduchý. Tak tam přidali zároveň v rámci tohohle pepu ještě další věc. Vývoj tohle. Kdo by věděl, co dělá hvězdička? Zajisté bacha, když dáte hvězdičku bez té čárky a dáte upřímo hvězdička arc, tak to funguje tak, že vám pole rozdělá na seznam vlastně polí, jako kdyby ty parametry. To je feature, kterou Python má v delší dobu, takže je to celkem jednoduchý na chlebu, jo, mimo jiné, ale řekněme. A zajisté tady je to naopak, jo, takže hvězdička znamená, co je za hvězdičkou, tak může být pouze jako klíčové slovo. Ivor. Takže to znamená, že ten arc můžete dát jenom jako arc rovná se. Nesmíte to specifikovat, že tam dáte prostě ty arcs jako proměnou bez Ivor. To nejde. A jako bonus, dá se to kombinovat. Kdo by tohleto přečetl a pochopil na první pohled? No to by mě celkem zajímá, jako vidí to tady někdo, co to udělá hnedka, jako. Ale že se to celkem dost rozebrálo, to je prostě geniální tohle. No to je poziční, pouze, co? No to je krásný, jako tohle fakt nevím, kdo tohle vymyslel. Ono, takhle, abych byl trošku fairovej, co jsem pochopil z toho pepu, tak důvod, proč byl zavedený poziční pouze argumenty, popravně nevím vůbec pro velký vod pouze argumenty, to ne. Ale poziční pouze argumenty byly pokud vím zavedeny kvůli tomu, že to může být rychlejší. A dává to smysl, když máte třeba třídu point, bod. Tam má prostě xy, případně xyz. Jo, ale tam je to jasně, prostě první věc, druhá věc, třetí věc. Můžete si potom hrát s tím, jak se vám vyměřujeme parametry. OK, ale ten růst je si myslím, že není takové. A když dáte tohle s tím kvarc třeba, když to bude funkce, která bude předvídat libovolní argumenty a zároveň ještě bude mít nějaký poziční svoje, tak tam dojde k překryvu a ten překryv se měl právě eliminovat. Funkci právě mít x, y a kvax byl hvězdičkou. Ano, a co když mi v tom kvaxu dá x a já budu to x, aby se tom slovo někam dál tomu kvaxu. A všude tam budu mít x jako parametr, který bude poziční, který bude potřeba pro tu funkci. Tak pak to v podstatě nemá jiné řešení a to je ten důvod, proč tam třeba řeknu, jak bychom řešil ovdy. Dobře, já to zkusím teda nějak přečíst, tu otázku.
jestli ty poziční only právě vznikly tímhle způsobem. A když vlastně, to si dobře chápu, ta deklarace funkcí, že jsou quarks. Jako hvězdička quarks, bylo všechno. A jestli se nepletu, tak doteďka funguje to, že když tam mám první dva a potom hvězdička quarks, tak mi to znamená, že první dva, které tam přišly, tak se dá jako zaplnit do té proměny a zbytek zůstane jako quarks. To fungovalo v Python tradici od začátku, pokud vím. No, ale když první dva předám pomocí keyword, Tak už to sežere, to už sežere quarks. Tak to nepřijde ty první dva. To je nějaký takovýhle problém. To nevím. Když první dva... Když to řeknu, jo, já jsem si ten pročetl, ale občas je to takový, jako, že jsem se tam trošku ztrácal. Vím, že tam byl performance zmíněný, to vím. A popravdě tenhle ten use case si myslím, že není až tak silný, popravdě, a dá se obejít. A princip teda, ještě teda řeknu se toto, když tam dá člověk, dá, vlastně má tam AB, argumenty a potom quarks, a když specifikuje A rovná se B rovná se. A když specifikuje A rovná se B rovná se a quarks vlastně jako zbytek, tak mu to všechno sežere quarks, protože prostě to on veme jako, že to je keyword s argumenty a když to specifikuje tímhle. Za první je to podle mě špatný volání funkce mimochodem, protože v době, kdy tam mám dva poziční, tak by to měl dávat jako poziční. Ale jako můžu to tímto způsobem volat, nejste. Jo. Říkám, že tohle je moje přesvědčení a zajisté nějaký efekt. Jako smysl to má, jinak by to tam nedávalo, to já neříkám. Ale myslím si, že to tam nepatří. A potom je tam teda poziční only. Poziční pouze jsou hlavně z hlediska, pokud vím, performance, protože je to prostě rychlejší. A nemyslím si, že v rámci Pythonu někdo někdy řeší performance. Jako jsem tam jo, ale těch use case je strašně málo. Pokud to řešíte, vemte si na to jiný programací. To fakt není dobrý nápad. Bohužel pozdě. Já vlastně už jsem. Na to je Python 2 výkonnější. Python 2 je výkonnější než Python 3? Stále? Bych čekal, že to... Vím, že na začátku tyhle problémy byly. Problém s výkonem je tam hlavně paměti. Tam to jenom umí. Prostě mě zajímá i startup čas. Jo, prostě je to pěkné. Věřím, že prostě to vychází být fakt rychleji, ale bohužel mě ne. Prostě tam fakty... Budete mít problém. Bude to být problém, protože Python 2 jako nikdo už udržovat za pokud jim nedáte obrovský balík peněz, tak vám Python 2 nikdo udržovat nebude. To je dobrý, já mám problém hodně, to ani ten jeden menší. Dobře, já mám to pro záznam a programuje hodně, takže tohle je jenom menší, to není takový problém. Dobře. Tady jsem asi k tomu řekl vlastně všechno. Prosím vás, vlastně můžu doporučit, vychybejte se to Google. Já nechci číst programy, který tohle to má, to je strašný. Jako, pokud na to máte hezký use case, tak dobře, může být použitý, ale většinou to tak nedělejte. No, tak jsem vyplýtval váš čas tady. Doufám, že se vám to aspoň trochu líbilo. Máte nějaké otázky? Kolem těch feature, klidně se nebojte říct, jako, že F-string jsou dobrý super věc, jako, tím nemám problém. No, hodně lidí mi to argumentuje, že F-string jsou výborná věc a má to být v jazyce. Důvod pro to je hlavně ten, že tyhle lidi nikdy nepíšou aplikaci, která někdy potřebuje překlady nebo cokoliv takového. Proto je to výborný. Pokud píšete pár řádkový bash replacement, super věc, F-string můžete jít. Doporučuji. To není problém. Ale pokud píšete něco, co chcete do budoucna někdy použít jako větší program, což si myslím, že každý program by měl být napsaný ve stylu, že by měl jako uvažovat nad tím, že může někdy být větší, tak ty F-strings už trošku jako může být problém. Aha. No, těch F-stringů je hlavně taky výhoda, když prostě potřebuji do stringu nasypat, řekněme, 30 a více hodnot, tak ve chvíli, kdy mám prostě nějaký isvý string.format a teď prostě programátore počítej si, kolikátý argument to je, ten kam ti lezou nějaký nesmysl. Formát má možnost klíčovýma slovama, specifikaci a potom je možné použít hvězdička pole a rozložit si to pole, které máme předdefinované. Zajisté je potom problém s tím, že je to závislý na jméně toho parametru v tom stringu, se musí rovnat jménovým parametru pokém, ale to už jako bohužel, no to je string stejně úplně neodpovídají.
Ještě nějaká otázka? Nechce mi někdo říct, že mám že jsem špatně, nebo že to říkám špatně, a že to geniální všechno. Klidně řekněte. Dámy a pánové, Jiří Kadeřík.